Tématem tohoto videa je znečištění ovzduší. Podíváme se na to, co způsobuje znečištění ovzduší. A budeme se věnovat také tomu, jak nás znečištěné ovzduší ovlivňuje. Znečištěné ovzduší a smog mohou být velmi nebezpečné nejen pro člověka, ale také pro všechny druhy rostlin a živočichů. Znečištění ovzduší je jedním z faktorů, který se spolupodílí na poškozování lidského zdraví. Znečištění ovzduší způsobuje především průmyslová výroba, doprava, spalování odpadu, ale také třeba lesní požáry. Při všech těchto procesech se uvolňují do ovzduší nebezpečné plyny a chemické látky. Znečištění ovzduší není rovnoměrné. V průmyslových aglomeracích a velkých městech je vyšší než ve venkovských oblastech bez průmyslové činnosti. Když dojde k nahromadění znečištění ovzduší, hovoříme o takzvaném smogu. Původně se slovem smog označovala mlha znečištěná kouřem. Znečištěné ovzduší a smog mohou být velmi nebezpečné nejen pro člověka, ale také pro všechny druhy rostlin a živočichů. Znečištění ovzduší je jedním z faktorů, který se spolupodílí na poškozování lidského zdraví. Smog způsobuje lidem nejen dýchací problémy, ale může být příčinou i řady dalších onemocnění. Proto lidé i státy usilují o omezení zdrojů znečištění ovzduší. Každý z nás může omezit znečišťování ovzduší. Můžeme omezit plýtvání potravinami a zbožím, používat méně auta a dopravní prostředky se spalovacími motory. Každý z nás může omezit spotřebu výrobků, jako jsou například oděvy a další spotřební zboží, které často nakupujeme ve zbytečně velkém množství. A právě průmyslovou výrobou těchto výrobků vzniká znečištění ovzduší. V tomto videu jsme se věnovali znečištění ovzduší a jeho dopadům na nás samotné. Video bylo připraveno v rámci projektu GRETA. Projekt GRETA připravil vzdělávací zdroje týkající se klimatické krize pro děti, rodiče i dospělé.